2, TVčko naše oblíbené. V podstatě dneska se mi podařilo jednou z prachu akce rekonstrukce ulice Na Hlodkách a s tím související komunikací a z odboru veřejných zakázek odchází podepsaný dokument na sekretariát prvního Dolínka zítřejšímu dni. Pak absolvuje asi 5 popisových míst a akce může začít. Takže příslib opět, už asi 4. rok z ní letos kopneme, takže se můžeme těšit. Bude dokonce právně vysoutěženo a firma nastoupí a které se jenom přeské pobíznou trasu ulice Na Hlodkách, ale snad to nevládnu. Co? Budova na hřišti průhonu, kde jsem nechal udělat stavební průzkum nebo průzkum stavu budovy, tak abychom měli přehled, zdali tady jsou západy dost hluboké, nežere nám to dřevo makar a podobně. A do budoucna bych měl vize, jak budovu dále zužitkovat tak, aby na úrovni sloužila vlastně sportu nebo fotbalu na té úrovni, jak v licencích provozujeme. Je k tomu nějaký dotaz? Nebo s tím má jeden problém? Nemá. Tak. Tak to byla asi narážka na mě, že k tomu asi budete čekat odpověď ode mě. Nevím, jak kdo jste četli zápis finančního výboru. My jsme, nám se nelíbilo zadat tyhle zakázky, protože na ní byla jedna jediná nabídka, pan starosta si, nebo aspoň já jsem nedostala k věci jinou nabídku než jednu jedinou od firmy Linhart Sport. A pan starosta mi neodpověděl na to, když jsem se zeptala, proč to dostala tahle firma a nebyly poptány žádné další. Takže jsem na finančním výboru nedoporučila ke schválení tuhle tu část, nicméně věc je objednaná, pan starosta to má v kompetenci, je to pravda, ale tahle ta jako výtka z mé strany zešla, pan starosta na to zřejmě narážel, takže ano, říkám, že se mi nelíbilo, že byla pouze jedna nabídka a nebylo srovnání. Navíc z minulosti, ještě když jsem seděla v radě, nabídku na celkovou koncepci studie rozvoje toho areálu, a ta nabídka nebyla nejlevnější v daném okamžiku. Proto jsem se zarazila, proč se neoptali další firmy na ten úsudek toho domu. Asi tak. Já bych k tomu řekl, že je to zakázka za 32 tisíc. Myslím si, že nikdo z vás si tady nemyslí, ale opravdu nikdo, že bych neoslovil žádnou jinou firmu. Tak třeba ale proč jsem nedostala jiné nabídky? Proč jsi na to neodpověděl? Já jsem se ptala, proč byla vybrána firma Linhart. Zašli mi nabídky. Na firmu Linhart Sport ne, na ostatní nabídky ano, na opravdu ulice, ale na Linhart Sport ne. To samé, jako než bych začal s kritikou kohokoliv, kdo nám nabízí nějaké práce, tak bych cenovou nabídku porovnal s rozsahem prací, než kohokoliv odsouní. Musím povědět. Jestli můžu, ta nabídka, když se tady vyměnilo takhle zásadní věci, je za 28 350 korun, jestli se teď spletu nějaký 10 korun na neopravte. Zahrnuje zaměření toho objektu za 12 900, stavebně technický průzkum za 6 600 korun, ručně kopané sondy, zjištění hloubky základu za 4 950 korun a ekologický průzkum za 3 850 korun. Já se přiznám, že jsem panu Kolkovi takže považuji tyhle ceny za přiměřený ze své zkušenosti za některé přehnaní a dodatečně jsem si jenom ověřil dotazem člověka, který ví, aspoň zná ten barák zvenku, jenom jak vypadá, že takhle cena je přiměřená tomu rozsahu a obsahu, co dostaneme. Jenom ten
ten paspor posouzení stávajícího stavu není k ničemu jinému, než že potřebujeme vědět, jestli se s tím objektem dá dělat něco a co, abychom stavěli na řadu špatných základech. Tyto stavař k tomu mám poněkud zásadní výhrady stavět na špatných gruntech. A kromě toho neexistuje v archivu žádná dokumentace z toho stavu, který existuje. Je tam jenom jeden výkres s ústředním topením bez spod, bez ničeho. To je jediný obecný dům, objekt, který nemáme vůbec žádnou nebo prakticky žádnou dokumentaci. Čili to zaměření jsme potřebovali asi tak jako tak a to posouzení a jsme vlastně proto, abychom věděli, co se s tím domem vzhledem k požadavkům nejen sokolů, ale i k tomu, co je potřeba s tím objektem dělat, aby mohl sloužit jako zázemí, z toho sposobní a dál, co dál. To je jediný důvod, proč to bylo tam akce zadávání. Takže pokud můžeme dál.